18. Co to Dobrý. dělá? Co to je, tady jsou to... poslední, ne? Hoši, tady jsou totální fighty. Hoši. No, to asi ne hoši. Počkej, jak hoši, tady je No, jeden teď kluk a jedna právě. holka. Jsi zvyklý říkat hoši. Tak hochu a hocho. Hocho. Co? Tak jdem další. On To týpek- máte prvé on se- 4-8. On se týpek Ještě točí na stíháme. místě. OK, ale... Koukni se na streamiši, můžeš. Koukej, se tam točí. Já si srandu. No, A týpek se tady prostě plazí. Co to je? OK. Jednou zabili tak zajímavě, že ta postava normálně vypadala, jako kdyby vymítali z ní ďábla, to se prokrucovala do kolečka furt. hej, to se točím já, ne, vole, nebo kdo Já nevím, to byl jaký týpek Ne, s to bych helmou, neměl. jestli se tam odtočil někam pryč. OK. Ale Hej, to máš tyba na highlight zase tyba, jak tvoje auto s tou značkou, jsem na to koukala.